Společnost žije na pokraji temné propasti existence. Lidská nenasytnost a honba za pokrokem si na naší planetě začíná vybírat svou daň. Prudké změny klimatu, extrémní hurikány, horka i zimy jsou jen jedním z prvních projevů nadcházející globální katastrofy. První následky našeho nekontrolovaného chování tedy můžeme sledovat již dnes. Nová vlna masového vymírání je nyní realitou. Denně z naší planety zmizí přes 200 druhů žijících organismů a do konce století očekáváme vyhynutí 2/3 všech organismů. Miliony ekologických migrantů dále rozvracejí rovnováhu zdrojů, které je planeta schopna poskytnout a obnovit v rámci lidského života. Kompletní vyčerpání těchto zdrojů by znamenalo konec života v takové podobě, v jaké jej známe.